No ale když řeknete, že je něco zajímavý, tak je to většinou, že to je špatně. Když řeknete o jídle, že je zajímavý, tak to většinou znamená, že je hnusný. No, no, tak to jako když to říkáte někomu příbuznému v restauraci na hnusný jídlo, neřeknete, odneste, to je to zajímavý, ale... Ale že většinou zajímavý není úplně pozitivní, nebo no, já mám takovou se to, no říká se to právě, když někdo není moc hezký, a si říká, on je zajímavý. No, ano. Nebo ona je zajímavá, ano, osobitá. A to už smrdí. A pak většinou se začnou říkat dobrý charakterový vlastnosti a je jasný, že přijde něco hroznýho. Teda. To je pravda. No, ale ne, tak druhá věc je, že ono dělat po roce, tak je to taková zvláštní pozice, protože i když je to jenom televize, i když je to jenom hra, tak určitá zodpovědnost osobní tam je vůči těm lidem, že jo? Velká, velká právě a navíc já nemám vystudovaný zpěv, takže... Já taky ne, no. Jsme tady oba bez studií na zpěv. Povedený hnusák a koukáte celou noc do stropu. Ne. Co se to přihodilo? Ale já jsem se docela naučila v poslední dobou, i díky si myslím té pěvecké soutěži, se na to trošku jako... vykašlat a povzníst, no, že prostě už mi dochází, že to je spíš problém toho člověka, který prská, než můj, že jako to, že ho štvu, vlastně ve finále není můj problém. No tak ono, když ho štvete, tak vy s tím nemůžete nic dělat. No právě, on ten názor stejně nezmění, no. Takže když mu budete věnovat čas a pozornost a snažit se mu vysvětlit, ale já přece nejsem taková kráva, jak si myslíš, tak to stejně nepomůže. A to jste psala někomu tohle? No jako párkrát se nad tím uvažovala, no, ale... Jsem... No ne, protože na to bych vám mohl napsat, jaký na to máš důkazy. No žádný právě, a tam by to skončilo. Začne hrozný problém. Já to, nemám to čím podložit, jak bohužel. To podložit? Druhá věc je, že ono v, to ve vás něco z toho zůstane, takže já to považuji v tomhle za něčím nebezpečný, protože člověk to pak v sobě může mít, i když to nevnímá na ten první dojem. No. Je to pravda, že i když se to snažíte, vždycky nejlepší je, když vám na to všichni říkají, že a prostě vykašli se na to a nečti to. To vám řekne každý, komu ano. Se to v životě nestalo, že jo? Jako. No a pak je druhá věc, ono se to trošku taky vyvíjí, takže dneska už se s někým sejdete a vidíte, že jste až na druhém místě, že na prvním místě je ta sociální síť. Jo, že... On řekne, ahoj, hele, tak jo. Jsme tady spolu, jsme se sešli a mluví s nima s nikým. Jo, tak to mě nikdo nedělá. Jako se fotí, ale pak jsou takový ty lidi, co už dělají nepřetržitě přímý přenos. To ahoj, jdu nakoupit teďko, koupila jsem pečivo a za chvíli půjdu pro pití a tam sedějí druhý a koukají na to, jako, nebo já nevím. Ne. Já jsem si všim, že dělají lidi už jako přenosy a videozáznamy z toho, že jde nakoupit a představuju si ty druhý, jak se dělá, ticho, ona jde nakoupit. To je trošku uchylný. To jde holečkovou, nebo to kudy je, to jde? To je uchylný už. A je to v reálném čase, či ona, když jde na nákup, tak je to hodinu video? Ježíš, no. A to no. Snad nikdo nemůže dokoukat, ne? No on skáče, když je to záznam, ale když je to živě, tak nemůžete, že? Na stromě, no. Jste řekla. Já vím, že to zní líp, Treehouse. Ono se to tak jmenuje, ale to no. Se nemenuje strom na... Jak to bylo? Dům na stromě? Jste mě úplně zmat. No. Ne, ale tak jako, to jste si objednali to jídlo, to jste nedělala. No to oni vám přinesou jo, v košíku. Já myslel, že jste, no jo, to znám. V košíku a vy si to vytáhnete na já ten myslel, že jste to dělala, že jste takhle vařivá. Tak no. Nakrájet okurku, rajčata a salám no, a tam stíra. Je nějaký něco se šláčkou, koláč nebo co? No tak to, no, to taky koupili, ale to nám neupekli. Oni to koupili? No. A vy jste si zaplatili takový pobyt, jo? To bylo zrovna spolupráce reklamní na Instagramu. Jo, vy jste tam bydleli za to, že jste tam bylo vidět, že tam bydlíte. Tak. Aha, no to je docela dobrý, kdyby mě to dali, že mě dají byt za to, že ukážu, že v něm bydlím a dají mi za to no, bydlo. No, že jo. Už tam taky bydlel, ale kdyby každý chtěli... by to využíval, ale jenom ty, co jsou naštvaný, že to nemůžou dělat, tak ne, každý, že... tak, no tak každý, ale taky záleží co, že no, jo. Jako každý, komu by to nabídli. No, tohle děláte běžně nebo zase jenom za prachy? Ne. To počkejte, já jako nedělám jenom věci za peníze. Já se ptám, jestli ráno takhle se rozjedete sama od sebe? Ráno ne, já mám ne. Alergii na brzký stávání. Já, nevím. Já taky, no tak já to... kejchám, ale přísám bohu, já do 10 ráno kejchám. To jste ještě dobrá na to, já nemám sílu ráno. A ráno já se rodím v podstatě. Asi do 10 hodin procitám, kontroluji orgány, který jsou funkční, který odešli od včerejška. Některý ožijou, některý odejdou, vyrovnávám se s tím, v jakém stavu jsem.
dlouho to trvá a je třeba to soukolí pomalu rozjet, promazat opatrně. Já taky, já nerada vstávám. Můj tatínek jednou takhle, když jsem ještě chodila na střední, tak volal mámě do práce, jsem zaspala. Ano. Co se mnou má dělat? A on říká, no tak jí vzbuď, ne? No ty jsi blázen, teď víš, jak je nepříjemná, když jí vzbudíš moc brzo. Chce vás bát, tatínek. No, takže mě nechtěli jít v 8 ráno vzbudit, aby šla do školy. A vy jste taková temperamentní asi, ne? Jako když dojde k nějakému... Pagáče šťastný, jak to je. Já si totiž nejsem úplně jistý, jestli do dvou nebo do tří. To není, co se tak nestřílí. No. Tak třeba do tří. Tak třeba do tří. A pak vlastně taťka asi chtěl spíše jako do Česka, protože cítil, že tady bude jako silnější v kramflecích a že tady jako rozjede svůj americký sen. No ne, a tak ono to, jako, to není tak jednoduchý, si myslím, je také do Japonska, ne? Z Evropy. No... Tak byste to nemohl tak posuzovat, vám byli tehdy tři, čili tak... jste byl spokojený všude. Ono už to bylo po revoluci, takže... To je jedno, ale jako je, jak je to úplně jiný svět, ne jiná kultura, je to tak exotický jiný, že je to krásný jako v rámci turistických dojmů, ale pak se zařadit pracovně a tak asi ani snadný, ne? Asi ne, a to je asi ten důvod, proč teďka jako by chtěl zpátky. Do toho. A teď to o to, a maminka byla ochotná sem jít? Maminka, asi prostě to je v té japonské kultuře zakotvené, prostě ta loajalita vůči muži. No to je krásný, jak se tak uklání. Udělala to maminka taky? Jestli se uklonila. No tak, když přišel tatínek domů. Tak já jsem byl mimino, takže já... To jste nezahlíd někdy ani? No, taťka je gentleman, samozřejmě. Jo, no tak vy jste z poměru jako moje děti, no. Gentleman a gejša, no. Na vlastně. Vaše paní je z Frýdku místku. Tak ano, jako... moje paní, no, to druhá je paní. Gentlemanský město. No to bych tak úplně neřekl. Já poznal Frýdek jako poměrně takový, jako, no to blíž bych řekl okej, okay, než gentlemanům, jako takový tvrdý město. No, ale ono se od té doby samozřejmě změnilo. Ne, ale tak, a maminka teda zůstala tady s tatínkem, pak už jste tady zůstali? No, krásných takových, řekl bych, víc jak 25 let už jsou tady. A do dneška prostě myslím si, že jsou šťastní a že to je krásný. A že když tehdy, když já to sice nepamatuju, ale musela stát fronty na já nevím kde co, pampersky, banány a to, tak dneska už prostě to Česko je taky krásná země. A dokonce bych řekl, že se tady žije i možná líp, než v tom třeba Japonsku. Jo, a maminka mluví česky? Jde to trošku poznat, že není úplně jako native, ale jako domluví se. Jo. Jo, je to takový miloučky, když moje mamka mluví česky. Tak to je výbava, kterou mám tak já, no. Ne, ale tak jako nějaký základ máte, když jste tam byl jako dítě a v té rodině, tak s maminkou jste mluvil japonsky někdy? Já s ním mluvím celý život japonsky. Vy s ním mluvíte japonsky? No, tady neříkejte, že máte jenom takovouhle slovní zásobu. No, oni totiž Japonci mají takový jako speciální systém jako vykání, který není v podstatě jenom o tom, že to převedete. Jo, je to těžký jako gramaticky. My v češtině to převedeme vlastně to sloveso do druhé osoby množného čísla. Ano. A v té japonštině vznikají jako úplně jiné slova. Jo, takhle, tam takže se vyjadřuje vykání tím, že používáte jiný úplně jiné slovo a dokonce jako několik úrovní toho vykání, takže v tomhle to je jakoby náročná věc. A já vždycky s napětím sleduju některé ty dokumenty o Japonsku a tak dále a oni mají vůbec, že jo, oni mají úplně jiný vztah k disciplíně a k pracovním. A je to tak, jak to teda vídám občas v těch dokumentech? Nebo já si myslím, že jo, protože když jsem tam tehdy chodil třeba na základku, no, tak třeba ty děti nosily uniformu. Ano. A já jsem prostě tu uniformu, protože nosil jakou srandovní kšiltovku, já jsem byl zvyklý z Česka, z první, druhé třídy, tak jsem taky jako asi rošťák, nebo nevím, a prostě jim to nevyhovovalo, že tu kšiltovku třeba nosím dozadu. Pak třeba jsme s dětma chodili do té školy vždycky postupně, že podle toho, z jakého směru jako chodili ty děti, tak vždycky navzájem vyzvedávali, jakoby doma zazvonili na zvonek. Aha. Jo, mě Suzuki prostě vyzvednul a řekl, hele, jdeme. A si vyzvednu Suzuki přímo? Jo, no. Toho znám, ten dělá motorky. No a tak... Šikovnej. Šikovnej, no. A pak Honda. A pak... Honda to je holka, ne? Jo, ne, to je spíš kluk. Jo. A tak mě jako vyzvedli a třeba... Oni tam fakt dodržují ta pravidla a chodilo se na zelenou. A já, když jsem prostě šel na červenou, tak mě odsoudil. Já jsem
po druhém dni na té základní škole skončil v ředitelně a prostě strašná ostuda pro jako moji mamku. Disciplinovaný. No prostě z Česka, co to tady jako máme tady. No oni nevědí, že my naopak čekáme na červenou, že jo? No ne, ale tak oni mají to jaksi národní kultura, je to tam součást nějaký zvyklosti staletý, tisíciletý. Myslíš, že jakoby ta úctivost, ta disciplína, taková ta, nevím, jestli úplně přesně jako vřelost, ale taková ta ochota tam je a takový to jako neobtěžovat své okolí svými jako vlastními problémy. A myslel jsem, že to jsem, myslím, zachytil o Japonsku, jestli se pletu, tak mě opravte, ale decentně. Že když se ptáte na cestu a oni ji nevědí, tak oni vám řeknou nesmysl, protože se stydějí, že ji nevědí. Jako řekl bych, že možná máte i pravdu, že vlastně... No, tak to není taková pecka, jak se to pochválil, ale... No ne, že je mu tak nepříjemný, že vám nemůže vlastně říct tu cestu, tak vám řekne něco, co nemusí být ideální. Ne, to úplně jako přesně vystihujete, že když třeba chcete slyšet jednoznačnou odpověď, takhle to nejde, ne, tak prostě odpověď zní pravděpodobnost, že to, co po mně chcete, je nízká. A... Ale pomaličku se přibližuje nule, ale jo. To už jsem přehnal, to už bylo třeba jako moc český. A oni mají asi taky jiný smysl pro humor, že jo? Existuje něco jako japonský humor? Já si myslím, že jo, že tam mají spoustu. A znáte nějaký japonský vtip třeba? Neznám. Jak to? Já jsem tam byl do těch třech, to jsme ještě si nevyprávěli tolik vtip. Na vtipy ideální období. Ne, ale tak ten smysl pro humor oni budou mít asi úplně jiný, že jo? Myslím si, že to bude takový jako decentnější, korektnější a takový hodnější. No, když je to hodně decentní a hodně korektní, tak tam už pak humor není. Vlastně. To je pozdrav jenom vlastně. To je dobrý den nebo takový o něco. Většinou jakoby oni to tak jako excitují úplně do přehnanosti, když mají ty hudební žánry a mají tam metal, tak je to super hyper metal, když je to punk, tak prostě dotáhnou outfity, jako číra, všechno. Je to takový jako... Oni milují komiksy taky, že jo? A ta manga vlastně, to je japonský formát, který jako můj brácho, já mám dva mladší bráchy, tak ti to jedou neskutečně a to tam frčí. Co to je? To jsou komiksy. Ale počkej, vy jste říkal ta manga? Manga. A manga? To ta jako zájmeno a manga. Jo, ta manga. Jo. Protože já jsem si říkal ta manga, myslel, že myslíte mango ovoce, jako že tam mají ty manga. Jo, ty manga. A ne, ta manga. No, komiksy, no, ale oni v metru a všude jsem viděl v takových těch různých dokumentech, že to hltají, že to je jejich strašně oblíbený způsob, jak si sdílení nějaký zábavy, nebo jo, má to ohromnou tradici. Oni čtou tu mangu a třeba usínají v metru, a nebo se koukají do svých chytrých telefonů a tak je to... No a telefony a foťáky tím byly vždycky všude slavný, že mají tam taky skládací telefony, jak máte vy. No, tenhle teda není japonský. Ten je korejský, že jo? Jo. Ne, ale oni vždycky, když přijeli někam, tak byli jako turisti ověšený foťákama, že jo? To tak bývá, no. A oni milovali ty foťáky a všechno. No tak taky v tom oboru byli vždycky špička. A pořád jsou, když není to něčem, třeba to Sony není, co bývalo, že jo? Už to není. No je to dobrý, ale není to tak. Ty čipy a to dělají dobře, ale... Já nejsem takový ajťák, jak... To není IT, to je taková spotřební elektronika domů. Máte doma rádio, ne? No rádio právě... Nebo jako... něco, co hraje, máte doma, ne? No něco máme, no. No. A co máte? Ale rádio už nemáme, protože třeba... Takovou tu bednu nějakou na Bluetooth, ne? Na Bluetooth, no. No. A co máte, jaká je to značka? Yamaha. Yamaha, no vidíte, že jim to jde docela dobře. No ale tak, ale pak najednou, když se to tak zlomilo, že se to stalo něčím, co vlastně je vaše profese a ta kapela... Vlastně svébytná. My jsme vlastně jako v těch začátcích jako hráli a potom vlastně kapela Krištof nás vzala jako před kapelu. Aha. To bylo v roce, myslím, 2015, 16. Třeba 16. A to vlastně jako rozhýbalo to dění. Já vám budu nalévat, mluvte dál. Jo, jo. Nebojte. No a oni nám jako hodně pomohli. A jo, tak to chápu, že jste byli před kapela, tak vás viděli lidi. Pár lidí nás vidělo a postupem času, my jsme hrávali jako anglicky a pak jsme začali hrát jako česky. Myslím si, že na to mají jako svůj podíl oni. No a třeba, no a ve velkých městech japonských jste byl určitě taky v Tokiu, v Osace a tady v těch slavných. Nagoji a no. Tak
vy tam jednou za čas jedete kvůli rodině, teďko bude asi přestávka, ono je to taky daleko, že jo? Je to daleko, no, ale teď, jak jsme se dívali, jak letěla ta raketa vlastně do vesmíru. No, tak ona letěla nějakých 25 000 km za hodinu. Nebo... Ano, ale letí trošku jiným směrem, takže tam není kde přesednout, jako. Není, no. Ale jak to postupně zrychlovalo, tak jsem si říkal, ježíš, to je jako obrovská. Ne, já na to koukal. Tak. Koukal jste, no, taky, ne, že jo? To bylo fantastické. Ale jako, a když... Já byl taky šťastný, že tam nejsem já v tom kokpitu. No to jsem taky rád, já taky nejsem úplně. Já to nepotřebuju, no. Ale říkám si, je to dobrý pro ekology některý, že jestli jen to tady leze na nervy, nebo to, tak už je tady za dveřma doba, kdy budou moc letět na planety, kde nikdo nic neníčí. Je to... Že jsou úplně původní. Jo. Protože tohle je začátek vesmírné turistiky. Myslíte, že to jako, no, stihnem? No, já nevím, co vy stihnete, ale to je velmi důrazný, protože ono se to vrátí, ten provoz je daleko levnější, ta výroba je daleko levnější. Výroba té rakety stojí polovinu, než stojí výroba evropské rakety Ariane, která jenom letí nahoru, je pyšná, že letí. Ale tahle stojí polovinu a ještě se tam neníčí tolik materiálu, není potřeba taková renovace a tak dále. Mm-hmm. Ale je přece fantastické, jak ty jeho rakety se vracejí zpátky na ty stojánky. To je, já se netrefím ani doma do něčeho takhle, jako on s těma raketama. Do čeho? Jako zatím se tady budu ptát já. Ne, ale to víte... Japonci jsou ve vlacích a v těchto rychlospojích mistři světa. Ty šinkanzeny jezdí přes 300, no, je to krásně, no. A plánu jako i rychlejší. Vemte ty japonský 500. Příbuzný a vyjďte s nima tady na Třebovou. Schválně, to je pro ně historický zážitek. Tak... Oni budou mít pocit, že jedou muzeem. Ne, po Českou Třebovou projíždí jako i rychlíky, ne i pendolí. No projíždí, oni tam dřív stavěli. Museli, protože to je náš železniční úzel, oni na to byli hrdí, ty železničáři, a teď se už jenom projíždí, yeah, přes ten úzel. Ne, ale když je vezmete a řeknete jim, že do Brna je nebe 2 hodiny, že to je proto, že máme rádi procházkový tempo, že se nikam neřítíme, tak pro ně to bude, od tím šikanzenem, on by začal brzdit, tak by se rozjel. No, to je úžasný. Ne, z toho místa, kde bydlíme, jsme jezdili do Tokia třeba hodinku, no, takže ono jak to jezdí, takže to je nějakých 300 kilometrů. 300 kilometrů. No to je obdivuhodný. Je to krásný, no, protože my jak s kapelou hodně cestujeme, hrajeme ty festiáky, neustále prostě jako křižujeme republiku dodávkou, což teď se jako moc neděje, ale normálně jako v létě standardně, jo, tak strávíme spoustu času tady tímhle, kdyby tady byla taková jako já síť, tak to by bylo... No síť, jaká síť, tak takhle by to přijel za 2 hodiny, jo, ani ne, takhle za hodinu a hned bychom měli pocit stísněnosti, že se nemůžeme ani rozjet. Když to takhle jedete, hele, hodiny a v klidu a muzika, jo. No a vy máte, vy teda, jak se to jmenuje, Prušalab, to je ta laboratoř otevřená pro lidi, aby jo, mohli využívat jo, vaše moderní technologie. My chceme právě jakoby lidi nějakým způsobem učit a nikde jde. Zacházet s tím. No a vozkoušet si to, protože přece jenom, když se třeba někdo rozhoduje, kam půjde na školu, tak aby věděl, ne, ta to dělala jenom. Že třeba, že jo, jak může někdo vědět, že ho baví technologie. Já jsem to zjistil bohužel až ve chvíli, kdy jsem byl na VŠE. No když jste byl na vysoké škole, tak jste zjistil, že ta vás tak nebaví, ne? No já jsem zjistil, že mě baví ty technologie, ale už jsem byl prostě na ekonomce, no. No tak já pamatuju doby, kdy mě strašně zajímaly technologie, tady žádný nebyly. Tady maximum, co jste mohl vidět v technologiích, byly obrázky v časopisech, pokud jste sehnal ty časáky. Já bych vám trošku asi oponoval, protože třeba můj děda, a ten si postavil vlastní traktor prostě ze zbytku, co našel. To ne, a to vy mluvíte o těch, jako to ne, já jsem vždycky měl jaksi tu vysokou vědu, víte. IT mě zajímalo v době, kdy tady jako nebylo nic, traktor, no tak to je taková ta šikovná řemeslnost. Já chtěl být ten vývojář, já chtěl být to, co jste vy trošku. Já si myslím, že oni všechny tyhle ty věci jsou propojený, že jo. No jsou u nás, trošku. U nás jako, že když člověk udělá jen ten software a není k tomu ten hardware, tak to jako... No to je pravda, no. U nás je to a vy tam pracujete ještě s bratrem taky, že jo? My jsme 3 průšové. 3 průšové, z toho jeden průša je úplně náhodný průša. No, jo. Jsme jmenovci, ale taky je známý. Ten byl, Ondřej byl šéfredaktor Levlu, Draken. No ale on není s váma příbuzný, ale je průša. Ano. To je pozoruhodný. A opravdu se tak jmenoval vždycky? Nebo... Vždycky.
se rozhodl, že bude průšou počasí. Vždycky jo. No a vy to máte rozdělený s bratrem nějak? My, no tak každý z nás dělá to, v čem je dobré. Jako no. Já jsem takový maskot. Vy jste maskot, tak to bych mohl dělat u vás já, hele. Ne, já nějakým způsobem to zastřešuju. A brácha, ten je vyloženě technický, takže ten vede vývoj. A Ondřej to celý nějak dává, jako aby to fungovalo. Aby to fungovalo. No a tak vy určitě musíte cestovat po celém světě, že jo? No teďka naštěstí si o to cestování trošku je volno. Odpočil. Ne, ale váš zájem je prodávat ty tiskárny nebo prodávat ty produkty? My jsme výrobce toho nástroje. Nástroje. No. Takže vám jde o to prodávat ten nástroj. Jo, evangelizujeme vlastně tu technologii, budujeme tu komunitu 3D tiskarskou a pak jako vedlejší produkt tohle budování komunity. Ty lidi si ty naše tiskárny kupujou. No ale ta budoucnost těch 3D tiskáren je velká, nebo předpokládá se, že bude poměrně zásadní, že jo? No já si myslím, že to tak bude. No, jo, já taky. Otázka je kdy. No tak samozřejmě, ale no. Tohle to myslím, že ještě tomu trošku pomůže časově, že se tyhle ty technologie víc, nebo uspíšejí jako, mnoha ohledy. My teďka na čem nejvíc pracujeme, takový jako o zjednodušování. No. Aby to vlastně tu znalost, co teďka ten 3D tiskař musí mít, zapracováváme do té samotné tiskárny a do toho softwaru okolo, aby to pak bylo jenom, že vlastně hodíte soubor na tu tiskárnu a všechno se povede. A co bych dneska měl umět, kdybych chtěl obsluhovat 3D tiskárnu, tak software je v tom, ne? No, jako to byste zvládnul, jako já si nemyslím. Ovládat tiskárnu je velice jednoduchý, no. To zvládne v podstatě kdokoliv, pak jde o to tvořit ty modely. Jo. Ale ve výsledku, když člověk nechce dělat jako organické věci, protože když byste chtěli vytvořit třeba obličej, tak to musíte být v podstatě digitální sochař. Ano, jo? Takže tam je to náročnější. Ale pokud to jsou nějaké techničtější věci nebo mechanické, tak to je vlastně skládáte z nějakých jednoduchých bloků. Ano. A je to takový jako v podstatě pak Lego. A prosím vás, kolik se těch tiskáren tak vyrobí, nebo kolik jich jste schopni vyrobit? No, my teďka zvyšujeme výrobu, tak teďka děláme, myslím, něco kolem 10 000 měsíčně. Chtěli bychom samozřejmě víc. My jsme pořád máme čekací dobu, rosteme, jak to jen jde. Za poslední 3 roky jsme najmuli 480 lidí a pořád prostě nestíháme. Na naše tiskárny čeká. To je úžasný. Ale. Ne, není to krásný? No, že to tak všichni chtějí? No, ale jako já bych byl radši, kdybychom je měli skladem. Já vás chápu, no. Tak zase jsou obchody, které mají všechno ve skladu a toužej potom, aby přišel si to někdo koupit. Něco, tak tohle je lepší varianta, ale tak ono to patří k té době a ona je to věc, která se pomalu rozjíždí jako do všech oborů. Ono jde o to, že my nemyslím si, že by bylo rozumný jako nějak skokově jako tu výrobu třeba outsourcovat někde, nebo no, se to snažit taky, to jako jo. Nějak brutálně tam dotlačit, protože my samozřejmě ta firma má víc částí a třeba když bychom jako najednou z měsíce na měsíc začali vyrábět dvojnásobně, kdyby to teda šlo hypoteticky, tak pak samozřejmě naše zákaznická podpora, ty lidi, co zákazníkům nebo těm uživatelům pomáhají s tím, jak s tou tiskárnou zacházet, tak by to nestíhali. Musí nápor řídit takovou velkou firmu, když tak roste. Pro všechny. No tak ono, ještě jak je to navíc koníček, tak ono pak jako člověk si ani neuvědomí po těch letech, že, jako že už nic jiného nedělá. Jako. Ale ono je to krásný, když se člověk živí tím, co je jeho koníček. No a kdo bere nejvíc teďko takový tiskárny třeba? Jaký obory? Všechny. Jste nějaký utáhnej z toho tady nebo co? Já vám dám napít teda. No. To jste chtěl, ne? To se hodí. Ne, na který obory? Tak já vím, že to používají svým způsobem všechny strojírenský na všechno možný. Ale zajímalo mě tak, jestli je někdo, kdo to jako dominantně potřebuje v Česku. No, my v podstatě... Nějaké grogy úplně nebo... Ne. Já přemýšlím, jak na tuhle otázku odpovědět, až jsme tady nebyli půl hodiny. To nebojte, my to stříhneme potom. Ne, ono jde o to, že samozřejmě v jakýmkoliv oboru se to hodí a to se nám potvrzuje i na tom, kdo si ty tiskárny kupuje. Takže jako fakt... Já vím, že to mají automobilky, třeba to používají. No, jo, ale třeba spousta firm, co začíná něco na prototypování, ale nebo designéři šperků, když takhle budu povídat. Jo, ale v podstatě na jakýkoliv obor se podíváte, v divadla si to kupují, aby si tiskli rekvizity, že jo.
Opravdu jo? Všude. No ani nevím. Aby si tiskli rekvizity, no to je pravda. Že mě to nenapadlo. To dáváte slevy třeba? Když si vezmu 5 tiskáren? Vy nedáváte slevy, jo? No tak když máme, já si myslím, že ten produkt by měl být ta cena nastavená tak, aby my jsme z toho měli nějakou rozumnou marži, ale to, že na něco můžu dát slevu, znamená, že to je předražený, ne? Ale... No když si jich vezmu 5. Tak možná vám pod pultovku nějakou. No dobrý, stačí. Stačí, když je vůle, hele. To je projev zdvořilosti, já jsem za to vděčný a člověka to potěší. No a když se také rozvíjíte, tak...